Hledáte kameramana a potřebujete natočit kvalitní video? Naše firma Videotvorba Bayer působí na trhu již řadu let. Profesionální technika a trvalá spokojenost našich zákazníků jsou zárukou námi nabízených služeb. Každý nový projekt je pro nás jedinečnou výzvou, jak realizovat vaše sny a představy. Pomůžeme vám zachytit vše, co je pro vás důležité. Kontaktovat nás můžete na čísle 737 852 596 nebo veškeré informace najdete na našich webových stránkách www.videobayer.cz. Váš život v naší kameře.